Krásný den, já vás zdravím, vítám vás u mého nového výkladu a téma dnešního výkladu je, co ti přinese následující měsíc, cirka následující měsíc. Výklad je kolektivní, takže nemůže pasovat na každého a bude bez časového omezení. Kdykoliv na něj narazíte, může tam být nějaká zpráva pro vás. Pro osobní výklady jsem pro vás na e-mailu, pokud se chcete podívat na vaši situaci, klidně mi napište. Odvážný profesní krok. Věřte novému obchodnímu nápadu nebo profesní šanci a dotáhněte to. Takže v práci, v zaměstnání se vám tady bude dařit. Můžete dostat povýšení nebo nabídku na novou práci. Cokoliv, co je spojené s prací a povede to k vaší spokojenosti. Bude to pro vás dobré. Cestování, takže někdo vyrazíte na dovolenou. Ještě jednu, prosím. Emocionální léčení. S tím, jak se vaše srdce léčí ze staré emocionální bolesti, proudí k vám nová požehnání a láska. Buďte sami sebou. A ještě tady mám znova nové zaměstnání. Rýsuje se před vámi pozitivní a úspěšná změna povolání. Pro ty z vás, kdo přemýšlíte o novém místě nebo přemýšlíte o nové práci, hledáte novou práci. Něco se začne v následujících týdnech dávat do pohybu. Buď to povýšíte v práci, nebo se vám může naskytnout úplně nová práce. Jo? Můžete někde vám nabídnout někdo na nějaké dovolené, někam vycestujete, někoho potkáte a někdo vám něco nabídne. Zlepší se vaše city, emoce, jestli máte v srdíčku nějaký trápení, něco vás bolí, začne se to dávat do pohybu, začne se to lepšit a začnete se pomalu otvírat nebo začne k vám proudit úplně nová energie a budete víc otevřený nový lásce, jo, nový požehnání, nová láska. Buďte sami sebou. Jednejte tak, jak to skutečně cítíte, jak to vnímáte, jak to cítíte, řekněte, co si myslíte, co chcete. Tak, si tady dáme, co máme vědět. Co máme ještě vědět do toho měsíce? Co máme vědět? No, zatím je tady taková nějaká otrávenost, nespokojenost. Nejsou věci, jak byste si přáli. Možná znuděnost. Ale já si myslím, že vy půjdete víc do své síly. Tady vezmete věci do vlastních rukou, něco se dá do pohybu. Ve vás se něco změní, mi tady jde. Kroky ke splněnému přání. Já bych řekla, že u vás teďka se nic neděje v uvozovkách. Je tady takový zastavení, stagnace možná a vy se podíváte v následujících týdnech na věci z jiného úhlu pohledu. Začnete trošičku něco jinak řešit, jo? Abyste se přiblížili k tomu, co chcete. Můžete tady dostat citovou nabídku od nějakého muže. Může být mladší. Může to být člověk takový velice vášnivý, ohnivý, charismatický a může přijít s citovou nabídkou směrem k vám. A jinak jsou tady nový nápady, nový myšlenky, nový směr, jak se přiblížit k tomu, co skutečně chci. Tady se začne něco dávat do rovnováhy, do pořádku.
Něco se končí, velice těžký, náročný období pro vás se končí, anebo skončilo. Proto tady máme to emocionální léčení, že si léčíte jakoby srdíčko bolaví po něčem, co vás hodně zasekalo, hodně vám ublížilo, po něčem, co skončilo. Jo, je tady přemýšlení, nespaní, myšlenky nepříjemný na něco, co vás zasáhlo, co vám ublížilo, co vůči vám možná nebylo úplně fér, a přemýšlení nad tím, jestli se něco srovná. Máme tady posun. Opravdu nový směr, komunikace. Já si myslím, že budete mluvit tak, jak to cítíte, jak to vnímáte, bez servítek. Nový nápady, nový myšlenky, nový směr, nový zaměření. Jasná komunikace. A plánování, jak dál, trošičku hledání směru. Možná balancování ještě, ale plánování jak dál do budoucnosti. Nová cesta, nový začátky, stabilní. To může se jednat i o tu práci. Něco, co má stabilní základy. A to ještě nevidíte. Ještě to není vidět, ještě je to pro vás skrytý, ale máte vědět, že to, po čem toužíte, to, co teďka začnete tvořit, budovat, to vykročení do toho nového, povede do vaší naprosté stability, jistoty, spokojenosti. 9 pentaklů. To je šťastný, spokojený život v hojnosti. Já si myslím, že vy tomu něčemu, po čem toužíte, asi už úplně nevěříte, ale vy vezmete věci do vlastních rukou. Strach z porážky. Může vás nějak negativně ovlivňovat minulost. Nějaký nepříjemný zážitky z minulosti se vás ještě drží. A tohle to začnete propouštět. Může se to týkat té partnerské oblasti, jo? Proto je tady to emocionální léčení, že se k vám někdo nezachoval fér, ale tohle to začne se to v následujících týdnech zlepšovat. Se podívám, se kouknem. Třeba odjedete na tu dovolenou. Vyčistit si hlavu. Výživa. Čas rozhodnutí. Umění. Učiňte rozhodnutí založené na tom, po čem v hloubi srdce skutečně toužíte. To máme i tady. Buďte sami sebou. A já si myslím, že vy začnete komunikovat to, co skutečně chcete, a uděláte nějaké ty odvážné, jakoby důležité kroky. Nebo odhodláte se dělat kroky v tom, třeba co jste si moc nevěřili v nějaké oblasti. Zpomalte, nechtějte vědět hned konec příběhu, pak nemůžete prožít každou stránku. Nic nyní neuspěcháte, týden až měsíc, o tom mluvím. Netlačit na pilu. Proto jsem říkala, že se dějou některé věci, které vy ještě nevidíte. Nechtějte vědět hned konec příběhu, no to neuvidíte. Ono se to děje za oponou, akorát, že to ještě není vidět. A na spodu balíčku máme vše se děje, jak má, i když tomu nerozumíme a cítíme se ztracení, přesto se to děje z nějakého důvodu. Čas nelze určit. Děje se.
Tak jo, děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ať se vám daří a uslyšíme se zase příště.